Jmenuji se Mojmír Novák a mám více než desetileté zkušenosti s finančním kontrolingem, řízení nákladů a cashflow. Mým nejoblíbenějším slovním spojením není škrtání nákladů či krácení mezd, ale efektivita každé vynaložené koruny. Zabývám se produktovým a procesním managementem, a to ať už v segmentu malých či středních firem, tak u firem s miliardovými obraty. Zažil jsem období hojnosti a růstu, ale i období, kdy chyběl pomyslný krok k tomu, abychom skončili v propadlišti ději. Klíčem k úspěchu je hledání dlouhodobých řešení a zakázat si říkat, že něco nejde. Jsem tady pro vás, pro vaše kolegy, a to ať už formou školení, tak formou spolupráce přímo u vás ve firmě, na vašich problémech, projektech, nad reálnými daty. Budu se těšit na spolupráci.